Ahoj všichni, tentokrát si ukážeme, jak si uháčkovat králíčka, a to z bavlny. Může to být pěkná velikonoční dekorace, nebo si ho uděláte jen tak. Tak a jak jsem řekla, budete potřebovat bavlnu, a to 100%. Já budu používat značku Drops a ta bavlna se jmenuje Paris. A můžete ji koupit na www.ganela.cz, tam já nakupuji všechny přírodní příze. A dál budete potřebovat háček, a to 2,5 mm háček. Pokud budete chtít trošku většího králička, jak si vemte klidně 3 mm háček nebo 3,5 mm háček. Tak a začneme tím tělem a začínáme magickým kroužkem. Kdo neví, jak na magický kroužek, klikne na odkaz vpravo nahoře nebo v popisku videa. Dál. Jedno řetízkové očko a do magického kroužku uděláte celkem 5 krátkých sloupků. A tohleto očko řetízkové na začátku budete počítat jako jeden krátký sloupek, takže dohromady jich budete mít vlastně ve finále 6. A já vám do popisku videa dám úplně všechny barvy příze, které já mám. Třeba se vám bude líbit tato hnědá nebo ta tmavě šedá. A určitě vám tam dám i tu internetovou adresu, kde já nakupuju ten e-shop ganela.cz. Ať si tam pohodlně proklikáte, nemusíte to hledat. A na toho králíčka vám bude stačit jedno klubko. Jo, ale budete potřebovat, kdo si chce udělat vajíčka, tak budete potřebovat od každé barvy, nebo podle vás, jak budete potřebovat ty barvy. A na ten čumák budete potřebovat bílou a černou na vyšití očí. A vlastně i čumáčku. Tak, stáhneme magický kroužek. A teď ho musíme spojit, a to pevným okem. A já spojuju v prvním očku. Takže ne v tom řetízkovém očku, ale v prvním očku. To je toto. Když si nejste jistí, tak můžete počítat zprava a je to to páté. Tak a teď budeme háčkovat dokola. To znamená, že byste měli vědět, kde je začátek, tak si označte určitě vždycky ten začátek označovačem a já si budu zaháčkovávat ten volný konec, ten počáteční konec za prací, protože je to pohodlnější. A udělala jsem si teďko 2 krátké sloupky do toho prvního očka. A vy si uděláte takhle ty 2 krátké sloupky do každého očka až na konec kola. To znamená, že zdvojujeme každé očko, rozšiřujeme takhle každé očko a to až na konec kola. A v téhleté části, ten tutoriál má 2 části a v téhleté části si ukážeme, jak na hlavu a tělo. Tak, já jsem na konci kola a v následující řadě nebo v následujícím kole budeme zdvojovat každé druhé očko. Takže hned to první očko my si zdvojíme a uděláte 2 krátké sloupky do toho prvního očka. Tak jak jsem říkala, můžete používat označovač, ale já se ho sundám, mě tam vadí. Tak, udělala jsem 2 krátké sloupky v prvním očku a v následujícím očku uděláte pouze 1 krátký sloupek. A v dalším očku zase 2 krátké sloupky. Takhle budete pokračovat až na konec kola. Takže v tomhle kole vy musíte zdvojit každé druhé očko. Tak a v dalším kole budeme zdvojovat každé třetí očko. Zase začínáme zdvojením hned v tom prvním očku. Takže udělíte 2 krátké sloupky do toho prvního očka a v následujících 2 očkách uděláte pouze 1 krátký sloupek. Takže v tomto kole každé třetí očko uděláte 2 krátké sloupky. Tak a tady teda zase zdvojíme. Takže uděláte 2 krátké sloupky do stejného očka a pokračujete takto až na konec kola.
Tak a v dalším kole budeme rozšiřovat každé čtvrté očko, rozšíříme opět zase hned to první očko, uděláte dva krátké sloupky do stejného místa a dál budete dělat pouze jeden krátký sloupek do následujících třech oček. Takže v tomto kole každé čtvrté očko uděláte dva krátké sloupky a to až na konec kola. A my začínáme, nebo my jsme vlastně začali od spodu toho těla. Takže budeme potom jenom zužovat. Jo, teď rozšiřujeme, potřebujeme to rozšířit, to tělíčko, takže tímto stylem rozšiřujeme. Tak, jsem na konci kola a v dalším kole vy si rozšíříte každé páté očko, takže zase v tom prvním očku hned si uděláte dva krátké sloupky a dál v následujících čtyřech očkách uděláte pouze jeden krátký sloupek. Takže mám druhý, třetí, ještě čtvrtý a v tom pátém zase rozšíříte, takže uděláte dva krátké sloupky. A tak to budete pokračovat opět až na konec kola. Tak, teď už je konec rozšiřování a vy si teďko uděláte jeden krátký sloupek do každého očka až na konec kola a celkem těch kol si uděláte pět. Takže si uděláte pět kol nebo pět řad krátkých sloupků, takže nebudeme rozšiřovat, nebudeme zužovat, jsou to kola beze změny. Tak, já mám těch pět kol hotových. A teď musíme zužovat. A budeme zužovat každé páté očko v tomto kole. Takže uděláte dva krátké sloupky dohromady každé páté očko. Akorát já vám ukážu, doufám, něco nového. Takové neviditelné zužení. Takže já vám teď ukážu, jak byste asi normálně zháčkovali dva krátké sloupky dohromady. Že byste asi píchli do následujícího očka, píchli byste do dalšího očka. Takhle máte tři očka na háčku, protáhli byste tu přízi všema třema, ale tohle by bylo vidět. Takže my si teď ukážeme, jak to vidět nebude, takže je to takový neviditelný zúžení. Takže vy vezmete háček, píchnete v tom očku jenom do té přední nitky, píchnete do dalšího očka jenom do té přední nitky, jo, naberete tu přízi a protáhnete to těma dvouma nitkama. Takže jednou, takhle po druhý. A teď naberete přízi a protáhněte dvěma očkama takto. Takhle jsme zháčkovali dva krátké sloupky dohromady a není to vidět. Jo, úplně minimálně. Tak a teďko si uděláte jeden krátký sloupek v následujících čtyřech očkách. A zase budeme zužovat, takže zase tím neviditelným způsobem, pokud chcete, pícháte do dalšího očka, jenom do té nitky, do dalšího očka, do té nitky, protáhnete. Teď máte jakoby krátký sloupek. Tak. A takhle zužíte každé páté očko až na konec kola. Tak já doufám, že jsem vám ukázala něco novýho. Dejte mi když tak vědět dolů pod video. Hrozně mě to zajímá, nebo jestli máte možná ještě lepší způsob, jak zužovat neviditelně, aby to prostě nebylo ideálně vůbec vidět. Jo? Tak mi dejte dolů pod video vědět, já jsem zvědavá. Tak a teď si uděláme jednu řadu pouze krátký sloupky. Takže jeden krátký sloupek do každého očka až na konec kola. Tak a možná se ptáte, proč to nedělám třeba, když pracuji s žinylkou, protože u té žinylky to není vidět. Tak a zase zužujeme neviditelně, protože tady u té bavlny nebo u jakéhokoliv jiného materiálu by to bylo vidět, proto tímto způsobem.
Takže zužujeme hned to první očko, zháčkujete takto dva krátké sloupky dohromady a teď do následujících třech oček uděláte jeden krátký sloupek. To znamená, že v tomhle kole zužujeme každé čtvrté očko. A to až na konec kola. Tak, teď si uděláte opět řadu beze změny, takže jeden krátký sloupek do každého očka až na konec kola. Tak a zase zužujeme. A teď zužujeme každé třetí očko, takže hned to první očko uděláte dva krátké sloupky dohromady a v následujících dvou očkách vy si uděláte jeden krátký sloupek. Takže jeden krátký sloupek a v dalším očku ještě jeden krátký sloupek. A zase zužíte. Takže v tomto kole vy musíte zužit každé třetí očko. To znamená, že uděláte každé třetí očko, dva krátké sloupky dohromady, tímto neviditelným stylem. Tak, teď je na řadě duté vlákno a pak si uděláte zase jednu řadu beze změny, to znamená uděláte jeden krátký sloupek do každého očka až na konec kola. A hezky si to vytvarujte, vycpěte. Tak. A teď budeme zužovat opět, a to zase. Hned na začátku uděláte dva krátké sloupky dohromady. Tak to je zháčkujete. A do následujícího očka uděláte jeden krátký sloupek. A pak opět zháčkujete dva krátké sloupky dohromady. To znamená, že v tomto kole vy budete zháčkovávat každé druhé očko dva krátké sloupky dohromady. Tak, já jsem na konci kola a jenom na konci kola vy si uděláte teďko pevné oko. To proto, protože to chceme trošku srovnat. A to proto, protože už tohle je předposlední řada. Takže pevné oko a další řadu začnete jedním řetízkovým očkem. A dál uděláte jeden krátký sloupek do každého očka až na konec kola. A na konci kola uděláte pevné oko. A to je celé. Budeme mít tělo králíčka hotové. Jo, a ještě podle potřeby dovyplňujte dutým vláknem. Tak. Já to mám hotové, takže já si už jenom zakončím to kolo pevným okem a můžu ustřihnout. Nechte si ten konec delší, protože ho použijete k přišití k té hlavě. A přišijete to tělo potom k hlavě klasicky neviditelným stehem. A odkaz na video, jak se dělá neviditelný steh, zase najdete v popisku videa nebo tady vpravo nahoře. Tak, jdem dělat hlavu. Zase začínáme magickým kroužkem. Jinak já háčkuju tím 2,5 mm háčkem. Takže ten zajíček nebo králíček bude trošičku menší než ten šedivý. Ten šedivý je háčkovaný, 3,5. Tak a teď do magického kroužku si uděláte
opět 5 krátkých sloupků. A opět počítejte to řetiskové očko na začátku jako krátký sloupek, takže ve finále my budeme mít těch krátkých sloupků 6. 5 plus 1 je 6. Tak, když to máte hotové, zase zatáhněte za ten počáteční konec, stáhněte magický kroužek a spojujeme opět v prvním očku, a to pevným okem. A zase budeme háčkovat dokola, to znamená, hlavně začátečníci, označte si ten začátek. A budeme rozšiřovat každé očko, opět si budu zaháčkovávat ten počáteční konec za prací, teď s tím pak nemám vůbec žádnou práci, a uděláte 2 krátké sloupky do každého očka až na konec kola. Takže v tomhletom druhém kole vy ve finále budete mít těch krátkých sloupků celkem 12. Tak já jsem skoro na konci kola a v tom dalším kole budeme opět zdvojovat, a to každé druhé očko. Takže tohle je poslední rozšíření v tom druhém kole, kde jsme rozšířili každé očko. Tak a teď zase rozšiřujeme hned to první očko, takže udělejte 2 krátké sloupky do toho prvního očka. Takže jeden krátký sloupek v prvním očku a ještě jeden krátký sloupek uděláme do stejného místa. A dál v následujícím očku uděláte pouze jeden krátký sloupek. A v dalším očku zase zdvojíte, takže uděláte 2 krátké sloupky do stejného místa a takhle budete zdvojovat každé druhé očko až na konec kola. Tak, já jsem na konci kola, tady můžete vidět to první zdvojení a poslední zdvojení. A vlastně v tom posledním očku musíte mít jeden krátký sloupek, protože jste začínali zdvojením. Ať vám to vychází stejně. Tak a v dalším kole opět rozšiřujeme, a to každé třetí očko, takže hned to první vy zdvojíte a teď do následujících dvou oček uděláte jeden krátký sloupek. A pak zase zdvojíte. Takže v tomto kole každé třetí očko vy zdvojíte. To znamená, že uděláte 2 krátké sloupky do každého třetího očka až na konec kola. A jenom vám řeknu, že začínáme ne od spodu hlavičky, ale jakoby od té zadní části hlavy. Tak a v dalším kole zase začínáme zdvojovat hned v tom prvním očku. Takže uděláte 2 krátké sloupky do prvního očka a do následujících třech oček uděláte pouze jeden krátký sloupek. Takže v tomto kole vy budete rozšiřovat každé čtvrté očko. A tohle je poslední řada, kde budeme rozšiřovat. Takže se uvidíme zase na konci kola. Tak. A teď, jak jsem říkala, už nebudem rozšiřovat, budete dělat jeden krátký sloupek do každého očka až na konec kola a celkem si uděláte ty kola 4. Takže 4 kola beze změny, 4 kola krátkých sloupků. Takže pauzněte video a uvidíme se, až to budete mít hotový. Tak, já to mám hotové a teď budeme zužovat a opět tím stejným stylem jako předtím, tím neviditelným. Takže opět na začátku můžete zužit. Takže zaháčkujete 2 krátké sloupky dohromady takto. A pak si uděláte jeden krátký sloupek v následujících třech očkách. Takže v tomto kole vy zaháčkujete každé čtvrté očko a budete takhle pokračovat až na konec kola.
Tak. A v dalším kole uděláte jeden krátký sloupek do každého očka až na konec kola. Tak, v následujícím kole budeme zužovat opět a to, že začnete zase v prvním očku, takže uděláte dva krátké sloupky dohromady, takhle je zháčkujete a pak v následujících dvou očkách uděláte pouze jeden krátký sloupek. To znamená, že v tomto kole vy budete zužovat každé třetí očko a to až na konec kola. Tak, tady zase zužíte. A pak zase jeden krátký sloupek do následujících dvou oček. Tak, opět si uděláte kolo beze změny, takže uděláte jeden krátký sloupek do každého očka až na konec kola. Tak a teď opět zužujeme a to každé druhé očko. Takže opět začínáme hned na začátku, zháčkujete dva krátké sloupky dohromady a do následujícího očka uděláte jeden krátký sloupek. A pak zase zužíte. Tak to budete zháčkovávat každé druhé očko až na konec kola. Tak, a teď už si to můžete vycpat dutým vláknem. Tak, a teď bude opět řada beze změny, takže jeden krátký sloupek do každého očka až na konec kola. Tak, ještě podle potřeby, pokud potřebujete, tak vycpěte tu hlavičku dutým vláknem a teď budeme zháčkovávat dva krátké sloupky dohromady a to každé očko. Takže uděláte zužení vedle zužení. Akorát já to nebudu dělat až úplně do konce, protože je to lepší pak jehlou dodělat. Ono to sice nebude vidět, protože to pak jakoby schováme tím čumákem, ale i tak to je prostě lepší. Takže já si udělám takhle několik těch krátkých sloupků dohromady, že si zháčku dva krátké sloupky dohromady asi tak přibližně čtyřikrát. Tak, to mi stačí, takže si vytáhněte, ustřihněte tu přízi a vytáhněte. A zbytek dojedeme jehlou. Tak, takže navlíkněte na jehlu ten konec a jenom si uděláme pár stehů. A vlastně potřebujeme jenom uzavřít tu díru. Zase, jestli potřebujete ještě duté vlákno, tak se ho tam ještě dejte, dokovat ještě můžete. A jinak, kdo by chtěl třeba i bezpečnostní oči, jo, tak si je tam taky musíte dát. Já je budu vyšívat tady u králíčka. Tak a takhle sem tam, uděláte několik stehů a takhle to jakoby prošijete dokola, stáhnete tu díru. A máme hlavu hotovou. Jo, ještě si ukážem ty oči a čumáček a v další, poslední teda části, v té druhé části si ukážeme zbytek.
Tak já vám chci jenom ukázat, jak to zapošívám. Já si to svedu, ten konec, trošku níž, někam sem. A teď jenom vlastně budu kopírovat ty krátké sloupky. Takže píchnu sem nahoru a vracím se dolů a vlastně skopíruju ten krátký sloupek a tohle udělám několikrát. Jo, musíte vždycky tady odsud píchnout dolů. Kdybyste píchali nahoru, tak to ne. To by nešlo. No, a pak jenom ustřihnete a máte hotovo. Tak, teď já beru bílou na ten čumák, vemte si, jakou chcete. A zase začínáme magickým kroužkem. Jedným řetízkovým očkem, které budeme počítat opět zase jako krátký sloupek. A teď si uděláte celkem 5 krátkých sloupků do magického kroužku. Kdo by chtěl ten čumáček menší, udělá o jeden krátký sloupek míň. Kdo by ho chtěl větší, udělá o jeden krátký sloupek víc. Já myslím, že takhle je to úplně akorát. Zase zatáhněte, stáhněte ten magický kroužek a udělejte v prvním očku pevné oko a tak spojíme ten magický kroužek. A opět budeme háčkovat dokola, i když v tomto případě nemusíte. Můžete si udělat jedno řetízkové očko, protože my už uděláme jenom jednu řadu. A zase zaháčkujte ten počáteční konec za prací a v tom dalším kole si zdvojíte každé očko, to znamená uděláte dva krátké sloupky do toho každého očka až na konec kola. A na konci kola uděláme pevné oko a to je celé. Takže já teď jedu dokola, neudělala jsem si to řetízkové očko, ale v tomto případě je to určitě lepší, když začnete tu řadu řetízkovým očkem a ukončíte řadu pevným okem. Protože tady v tom případě vlastně děláme jenom magický kroužek a jednu řadu, takže tady ta moje pohodlnost není na místě. Jo, protože pro mě je pohodlnější háčkovat dokola. No ale já už jsem to udělala takto i takto, je to samozřejmě možné, že jsem to řetízkové očko na začátku kola nedělala, takže vlastně háčku dokola. No a na konci si uděláte pevné oko, akorát já si to udělám trošku jiným stylem, zase si nechte delší ten konec, protože ho budete potřebovat k přišití, k té hlavičce, k tomu čumáku. A já vždycky takhle zakončuju, že píchnu z druhé strany do toho prvního očka, protáhnu si tu přízi. A teď budeme píchat do toho posledního očka, a to do toho středu očka. Jo, do středu očka píchnete jakoby ze zdola. A protáhnete směrem dolů. Takže skrz to poslední očko protáhnete ten konec a máte hotovo. Tak a jak jsem říkala, je to lepší teda udělat v tom druhém kole řetízkové očko a pak na konci pevné oko klidně tímto stylem nebo možná nějakým jiným stylem nebo úplně klasickým stylem. To je na vás. Tak a teď si tam musíme vyšít ještě tu pusinku a čumáček.
Tak, takže já si vezmu teďko černou přízi, navlíknete si ji na jehlu a vyšijem si ještě čumáček a to je úplně jednoduchý, uděláte si takové Včko, co Včko, takové Včko s čárkou jsem chtěla říct, ale je to takový Y. Jo, takže je na vás, kam vypíchnete, hlavně, ať to máte rovný. Já vám to jenom takhle rychle ukážu. Takže mě asi následujte, pokud chcete, jinak zase můžete použít bezpečnostní čumák, můžete si s tím dělat, co chcete a je to na vaší fantazii. Já vám jenom ukazuju, jak to mám já, jaký jsou možnosti. Tak. A už jenom čárku dolů. Zpátky a mám vyšitej čumáček, pak to přišiju zase neviditelným stehem k té hlavě a na konci z těch černých dvou konců já udělám uzel. Tak a jak jsem říkala, tak to přišiju k té hlavě, hlavu už mám přišitou i k tělu a použiju ten neviditelný steh. Tak mám to hotové. Tak a teď, pokud budete vyšívat oči jako já, tak já beru černou tu přízi. A my tam chceme udělat takový dva dělíky, takže to udělám rovnou i při tom jakoby vyšívání těch očí. Pokud už tam máte oči nějaký bezpečnostní, tak si vezmete stejnou barvu příze, jako máte tu hlavu. A píchnete u těch očíček, když byste je tam měli už, tak budete postupovat úplně stejně jako já. Já si takhle píchnu, podívám se, jestli to je OK. Není. Jo, a teď, kdybyste tam měli i to oko, tak píchnete tam někam k němu, akorát do vlastně jiný, přes ten sloupek, do jiný dírky. Hned vedle jedete zpátky. A uděláte i to samé na druhé straně a zatáhnete. Ale je lepší nejdřív toto udělat a pak přišít tu hlavu k tělu. Jo, ať si ty konce, když tak zakamuflujete ještě. No, já to udělám ještě zpátky a pak si tam ty oči vyšiju. Jo, touhletou černou přízí. Takže teďko jenom zatáhněte a vyšijte ty oči. A to je pro dnešek všechno. A ve druhé části si ukážeme zbytek. Tak se mějte hezky zatím. Ahoj.